Vážení televizní diváci, milovníci Batmana z Ondřeje Rumla, bude Seal! Ty prolákli, ne? Má všecko. There used to be a grain tower alone in the sea. You became a light. The dark side of me, love became a drug that's too high not to deal. Then you know that it's no, a light become large and the light that you shine can be seen. Light that you shine can be seen. Já trvám na opakování ceremoniálu. Seal, jsem zjistil, se celým jménem jmenuje Seal Henry Olusegun Olumide Adeola Samuel. Mm-hmm. Což zní jako hustě, musím říct, jo. Ale jeho maminka je z Nigérie a Olusegun znamená Bůh vítězí. Olumide znamená Bůh přišel. A Adeola je normálně regulérní holčičí jméno. Aha. Takže Seal Henry Olusegun Olumide Adeola Samuel znamená v češtině tuleň Jindra Bohuslav Bohumil Květa Samuel. To by šlo, to by šlo. I vy? Květuš. Květo, za prvý vypadáš skvěle. A chci ti říct, že za těch 7 epizod, jak se v téhle písnice přirovnává láska k droze, tak já jsem se stala závislá na tvým zpěvu. Bylo krásné.
Děkuju. Prosím, to nejde. To myslím, že je velká pochvala. Janku. Síl, to je prostě obrovský hlas. Jako, a ty ses mu přiblížil vysloveně teda na dotek. Jo. A já vždycky, když vidím nebo slyším Síl, jak si vzpomenu na tu reklamu, jak dělali s Heidi Klum, jako jeden jel v tom černém autě, on jel v tom bílém, ona to vzala po silnici a on jako offroad, jako, a teď přijedou, srazej se přesně před tím jejich rodinným domkem, on to má úplně zahnojený to auto, a teď jako vystoupí a ta Heidi mu říká jako v pořádku, miláčku. A teď tam je ten český dubbing té reklamy, kdy ten úžasný hlas, tam prostě on se podívá a řekne pohodě. Bylo to v pohodě. Děkuji. To jsem namlouval já. On to hlavně vzala přes záchody. Mirku? No ahoj, Ondro, my jsme se viděli teďka nedávno asi před týdnem v jedné restauraci s Ondřejem a byl to takový fešný blondiák. Musím říct, že i takhle to je opravdu moc dobrý, moc ti to sluší. A já jsem se tady rozplynul, bylo to moc hezký a opravdu mám rád tvůj hlas, jsi dobrý zpěvák, děkuju. Děkuju, Mirku. Jakube? Tak já jsem na tohle vystoupení byl zvlášť zvědavý, protože to je snad jedna z nejkrásnějších písní, které vůbec vznikly na této zeměkouli. A Síl, jak je takový frajer, takový sekáš, takový jako namakaný řízek, má ty jizvy, tak ten hlas má úplně božský, nádherný, tak jako jemně zastřený, takový Já jsem říkal, jak to zvládneš, to je fakt jako těžký tohle to udělat. A kolegové mají jako pravdu, zvládnost to se ctí a moc se mi to líbilo. Děkuju. Děkujeme. Ondra Ruml jako Síl. Více videí zdarma na novaplus.cz.